No, takže já se můžu vydat do podzemí, respektive až do pekla. No a na to se budu muset nějak vybavit. 5 levelů, to můžu klidně chcípnout. No, takže. Co je tohleto světský lektvar? Jo, kovadlinu bych se mohl sem vrátit. No, tady mám důležité věci, jo. Takže. Asi to ještě uklízet nebudu, tenhle bordel. Jo, to jsem chtěl. Ne, já jsem chtěl stojánek na ty lektvary do prčic. Je. Já nevím, jak se vyrábí. Jak se může vyrábět? Vůbec nevím. Ani nevím z čeho. Na nic, stejně by mi to bylo na nic. Takže zahodím sazenici dubu. To si to tady mám s tím zasírat. Nebudu si to zasírat. Sem všechno šoupnu, všechno dvě věci. Nemám hlínu? Mám. Ha. No, tohle taky budu muset tyhle zdi předělat. No, nevadí. Takže já se musím připravit. Rozhodně vemu si tohle, kdyby mi chcípnul. Tady polovinu vrátím. Kdyby mi chcípnul portál. Šutry. Ty jsou mi na nic, ale vzít si je můžu. Tohle vrátím, jedno dřevo vrátím. To je zbytečný, no. No, to laky. No, to mám určitě v druhý bedně zase. Ještě. Šutry si můžu. Co to? Něco tady dupe. No. Dřevo nebudu potřebovat, sekeru, lopatu, krumpáč, meč budu potřebovat. Jo, něco nastavení taky budu potřebovat. Já si vemu asi tohle, no. Luk bych si mohl vzít. To by bylo fajn. Jsem všechny šípy nechal tam. Sakra, sakra, sakra. Že bych si enchantnul luk a na co zase? Stejně tam budu muset dojít a vybrat to, až je zabiju ty točáky. A mohl bych si vzít plus 7, 9,5. No, rozhodně bych si měl vzít lepší meč. Ten nejlepší. No, jídlo mám, vodu nepotřebuju, tak si ji tady můžu nechat. No a to je asi. Proč mám tady to dřevo? Tady mám takhle blbě. No co? To dřevo bylo tady, ne? Tady je. Tak si ho vemu. Vemu se. Už si to fakt to musím uklidit, tohleto. No. Když se zatím peče, to nechám péct. No a já si jdu. Mám všechno. Potřebuju co? Potřebuju točáky. Kolik jich potřebuju? Tyčky teda z točáků. 3, 6, 12, 13, 14, 15, 16. Pět jich potřebuju. Tak jo. Ježíš, už jde sem. Musím se tady zorientovat.
Prokouknu, dokud je vidět skrz zdi. Je mi to na prd. No, takže to jsem šel nějak tudy. Nebo tudy. Ne, tudy jsem šel blbě, pak jsem šel dobře jinudy. Nebo ne? Sakra. No, proto. A stejně to asi není ono, nebo je? No, asi jo. Jsem dostal hlad. Louče jsem si nevzal, což mi nevadí. Zase tolik, protože půjdu všude... Au, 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 au. Všude tam, kde jsem byl. Sakra. Tak. No a teď ještě, kde to bylo. Jestli to najdu. Tady budou nějaký voloviny, co jsem tady nechal. Že bych to tady neusvětlil. To já jsem tady nebyl. Ohoho, ohoho. No, tak teď. Tak to jo, to zase jo. A hele, to můžu nechat pro případ nouze. Co moje brnění? Puste mě ven, musím nějak takhle. Moje brnění je v pohodě, no ale... To jsem si měl osvětlit, sakra. No, tak to jsem nečekal, dva diamanty hned. On je to slepý, aha. Tři diamanty! Tak to jo. Ale já to udělám asi speciálně. Jelikož... se bojím, že umřu. Tak si aspoň ty diamanty tady odložím. Sakra. Kudy jsem to přišel? Hej. Pomoc. Já to jsem z toho blázen. Tady jsem přece nebyl. Jsem se tady někde vyskyt. Tady. Tak šoupnu tam tohle, tohle, tohle. No a teď najít točáky, to bude horší. Tamhle jsem sice byl. Ale přesto se tam podívám. Mhm. Tohle bude slepý? Ne. Ale co to je tohle to tady? Brnění na koně železný. To byl dobrý začátek, teda jako dobrý nálezy. Ale blbá chodba. Bože, co to dělám, když tady mohla být láva? Je, on má enchantovaný meč. On může plavat v lávě, jo. No nic. Takže musím jinam. Tak tady nic není, takže to musím zalomit dolů. Nějaký slimák tam slintá. Počkat, tohle je začátek. Ježišmarja. Tak já musím nahoru, nebo to nikam nevede, nebo co? Vede. Jsem nějaký zamotaný dneska. Tady jsou taky schody nahoru.
jsem tady nechal, nebo to znova vyrostlo? Víte mi to. Jsem tam nechal. Necukej se, sakra. Takže to je zpátky. Vede to někam tam, ale... Ježiš, to jsou cuky. Vždycky se otočím a nevím, kde jsem. Houbiště a slepá chodba, jasně. Proč ne? To bude horší to najít teda. To je taky nějaká cesta nahoru. Lávový políčko. Proč je tamhle tma? To mě láká. Protože jsou tady točáci. A nevím, jestli je dobrý tady takhle bejt. Ale už mám jednu. No, možná to bude dokonce bezpečnější, než být někde jinde. Šakle zabiju hned, jak se objeví. Nic mi nedal. Tak další, pojďte, pojďte. Po jednom, ale jo, po jednom. Zas to nepřehánějte. Nebo jo, klidně po dvou. Já budu hořet. Pak jedu. Jedu, jedu, neulejvám se. Je to nějak na tom poznat, když se vyroděj. A už mám dvě. Když se takhle podívám. Jestli třeba neroste. A tímhle mečem to jde dobře. Nemusel by mi tady skuhra doucha ten... skuhrák. Tyčka třetí, ještě dvě nebo tři. Pohodička. Ale tohle je stejně jiný točákovec, tady jsem nebyl. Další, no ještě pro jistotu vemu dvě. Aha, to je ten slimák ohnivej. Blokuje celou cestu. Tak jedu, jedu. Je, to je dupa. Tím asi naštval. Ne, nechte mě. Čím se to dotknul? Ne, to nemá vliv. Tak ještě jeden a dvů. On mi utek. Tak zjev se. Jakou prdnu, až tebe vypadne tyčka. Jak se to vůbec jmenuje? Teď se koukat nebudu, jestli oni si berou posily, nebo co?
Se rozhodli, že mě nakonec zabijou, ne? Mám to, mám. Jenom jedna, jo. Dobře, tam se dívat nebudu zase za to. Za zeď. No, tak můžu jít domů. Ještě se podívám, jak se to jmenuje. Ohnivá hůl. Což bude druhý úkol najít cestu domů. Vůbec nevím, jak jsem ji minule našel. To jsem asi vylez někudy jinudy, že jo? A myslím, že jsem minule vyšel tamtou zdí a objevil jsem se někde, nebo já nevím, něco takového. Co je to, to tady? Bude horší. Ale bedna podle tý poznám, kde jsem. Jo, takže stejně nevím. Že by tudy? Ne. Ale ta bedna byla někde blízko. Dolů jsem nešel. Tudy jsem přišel. Tohle vede do kola, to nevede. Teď jsem šel asi dál. Sakra. Klíbejně jsem přišel odsaď. A odsaď to nebylo, takže to bylo odsaď. Odsaď, což je horší. Tu jsem tady dokola. To je ještě horší, takže možná odsaď. Si to bude slepý. Fuj. No, tak tohle bude horší, tohle bude horší. Cesta nahoru, já to musím vzít nějak systematicky. Cesta nahoru, to by neměla být ona. To někam vede, já si tady asi takhle udělám značku. To by mohlo stačit. Takže tam ne, tam ne. Když to odsaď sem ne. Tu mám sem. Kam to asi vede? Není to asi do té slepé chodby, kde jsem teďka byl náhodou. To je zase ten meč tady. Jo. Takže tudy taky ne. Si to měl nějak označit. Označím to následovně. Tak když je na kraji, tak tam nejdu. Teď to musí někde bejt, takže tady to je taky slepý. Slepý, slepý. Opravdu, nevede to ani někam. Třeba tady na konci. Když teď budu mít hlad. Takže sem taky nechci chodit. To označím tamhle. Nechci. Tohle je slepý. Sem nechci normálně. Tam nechci. Tady
Tady se podívám, sem taky nechci. Sem nechci, sem, vede to někam. Bude to slepý normálně, tady je ta děura, takže sem nechci. Takže já pak zjistím, že to stejně vede jenom nahoru a nikam jinam. Aha, no, tak to řeknu. Taky známá bedna. Tady se bude bojovat. No, sice známá bedna, ale nikam to nevede. Že je to nahoře. Tak, sem nemám jít. Tam zatím ještě nejdu. Tady nemám jít. Co je zatím? Ha! Zatím jaký cesta. Aha, jsem doma. Tohle tady nechám. Tak. Puste mě. Ježišmarja. No. Teď ještě doskákat domů. Vyrobit oči. A jdu hledat Stronghold. Bude taky. Budu muset asi dojet na ten druhý ostrov, protože ve vodě to nemám šanci. Kdyby mě zajímalo, jestli může být Stronghold pod vodou. Doufám, že ne. Tady to podezřelá díra. Tak a rychle domů. Tak až na to bloudění to bylo rychlý teda. Tady nechrochtej. Radši zavřu, nebo by sem vleze Creeper. Já ho znám. Takže. 3 diamanty. Zlato. Tady ty bradavičníky. Mám je tady? Nemám. Tady je mám. Asi mi to nevejdou. No, jsem si je musel rozdělit na dva. No. Takže, ještě zlato. Vyměním si meč, protože na ty akce tady to stačí. Jo, to musím nejdřív samotný. Já mám to ještě ke všemu po dvou. Oh, abych to nepodělal. Kolik jich mám tady? Jednu. 3, 6, 12. No, tak to udělám takhle. Tak. Aspoň budu mít do zásoby. 5 očí. Tak, tohle hodím sem. Tohle si všechno vemu, mám si brát všechny. Tohle si radši tady nechám, kdybych náhodou chcípnul. Abych o ně nepřišel. No a jdu na to. Slunce kde si tamhle. Asi nejdřív lezu takhle sem doprostřed. No doprostřed. Prostě hodím to odsaď. Abych viděl, kterým směrem. Takže tamhle jo. Zrovna ve mně vyroste strom. Je to možný, tohleto? No, takže tamhle tím směrem. Já teda počkám ještě, až se zatáhne.
kravítách. Taky bych měl nějak aspoň oplotit. Nějak to zhezčit. Takhle. No a doma ještě musím vyhodit tady ty šutry. Lína 11, takže. A jak to tady udělám, když já tam takhle slejzám? To budu se vylepšit. Vadí, takhle to prostě zadělám. Jo, takhle už to půjde, to pak vylepším. No, tady bych měl dát nějaký schůdek. Určitě mám schůdek. Tohle jsem chtěl zahodit. Tohle jsem si nemusel brát vůbec, to jsem mohl zahodit někde, no dobře, no. A schod. Schod, nevidím. Já nemám schody. Co jsi tam na tady ten stupínek? To jde na stejno, ne? No ještě bych mohl vyrobit to zábradlí. To už ale nestihnu. Takový krámy tady mám. Nezahodím. Tohle si sem vemu. Jo. No. Není čas. Mám tady nějaký louče. Vemu si aspoň uhlí. Krumpáč 3, 6. Na dva. Dobrý, na dva krumpáče mi to vyjde, dřevo mám. Sice dost málo. A abych si mohl vzít ještě nějaký jaký to blokovací dřevo. Co mi tady blokuje? Červená vlna. Můžu cestou zahodit, ta je zbytečná. Tady se nějaký blokovací, světle šedá vlna, to samý. Dřevo, tvrzený jíl. Tak nevím, tohle to rovnou zahodím. Se to vypálilo, dám tam pálit další věci, jako je třeba asi železo. No. Uklidím vypálený železo a tohle to zahodím a vyspím se nejdřív. A jdu tam. Tak, ještě tyhle ty věci zahodím. Vlna, blbosti. A jdu. Hledat Stronghold. Tamhle mám loďku. Tak. Tady jsem přijel, tady už to bude vygenerovaný. Takže nějaká zem, ať se tady jeví okamžitě. Ne. Tamhle, ježiš, to je zase břízák. Takovýho bordelu, tam hodím v oko a už ho nenajdu. Je to nějaký něco takového trošku pouštního, tamhle třeba. Ne, prostě ne. A mohlo by to být horší, mohlo by to být džungle, ale to by bylo se lepší, že bych ji konečně našel. Já tady nějak zabrzdím. To řízení té lodi, to je strašný. No, ještě si odstrčím, jasně. Já si to tady osvítím, aspoň abych viděl, že tady mám loď. Někde, kilometr daleko. Tak. Teď
teďka hodím vokem, teda ono mi vylítne do vody určitě, no. Já bych řekl, že to poletí tam dál, no. Doufejme. Tam. Ono zase tak daleko. A, nelítá. Vlastně, hodím dvakrát voko a hned se rozseká. To je spravedlnost, tohleto. Tak zase musím najít nějakou planinku. Stačí malá. Kterou tady asi nenajdu jen tak, jak to koukám. Tak tam na tom kopci snad něco placatýho. Nesekat. Ne, ono už to asi začíná. Nezálohuje se mi náhodou počítač. No, kdo ví. Ne, Ježíši Maria. To není normální tohle. Něco se děje. Zrovna taková důležitá výprava. Jako hodlá se to odseknout někdy, nebo co? Asi ne. Já to radši asi takhle ukončím, nebo ještě chvíli počkám.